občas mi říkali, že to sem nedotáhnu. A že se svými studijními předpoklady bych měl vyzkoušet jinou školu, navštěvovat jiný ústav. Teď ještě nevím, jak to dopadne za těch pár měsíců. Nebo kde a co budu dělat za rok. Co mi z mého studia zůstane, teda, jestli něco zůstane. Co se vryje do paměti? Kdo se vryje do paměti? Jo, Gimple, užívá zkušenost. Tady jsem vyrostl do všechno, co teď představuji. Tady jsem prožila dospívání. Tady jsem schytal takových koulí, jo. Spoustu věcí jsem se naučila díky tomuhle místu. Škola není vězení, ale ani hospoda. Škola to je prostě sled pocitu, zážitku a neopakovatelných okamžiků. Něčeho, co tu v jednu chvíli je, a v druhou zůstane jen tou nejhezčí vzpomínkou. A ti spolužáci. Nejdůležitější věc, co jsem tady získala, je přátelství. To se mi nikdy nestratí. Kamarádství. Protože sama bych to nezvládla. Jeden pro druhýho. Bez ohledu na rozdíly. Rozdíly. Sranda. Prča. Pochopení. Pomoc. Protože jenom společně to zvládne. Protože my. Protože my jsme přece oktáva.